No tak uvidíme. Tady je pan Vuke. A zahazuje M4, která má na sobě Fnatic. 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 Je. Ježišmarja. Kurva. Tak jdem na to, baby. Tak. Whitechapel. Já už je back. Whitechapel is back. Jdu na Ivy. Jo, tady tomu místu, kde stojím, tak se říká Ivy. Ivy? Ivy. Leather room. Leather? Oba dva? Nevím, jenom jeden, minimálně. Ok. Ok, jdu na dvojku. Jo, oba dva. Na ledruhej. Ok, zkusím to přes connect. Musel dostat ty vole zmrt. What the fuck? Ok, a já ti první kolo. Berem Ford. Ok, zkusím to pushnout, uvidíme co se stane. Hej, kolik do piče jsem do toho na něho nasypal? V 7 zásazích, ty vole, 95 minus. To je možné. Přitom to bylo tak dobře pušnuté. Jo, byli tam oba dva. Nechápu to. Tak to, Andro, já doufám. Jsou na ty opatrení úplně. Tak mě zase Ford, ne? Nebo... Nechceš? Try Echo? Dobrý Echo. Ok, tak já jdu na ledr, jo? Na mainu jsem slyšel. Co si až prdelo, oni mají nějaký šilný AIM, kámo. Ty vole, co to je, že nejdu zabít, kurva. Za 40 jsem dal. Tak toho. Ženská jedna. Chlape jeden. Jeden z mainu. Long čistý. Hej, do piči! Hej, what the fuck, jako? Já do něho sypu, ty vole, mu to nic neudělá. Viděl jsi, že to šlo do něho, ne? Jo. Nech toho, prosím tě.
šuriní, vole. No konečně. Z ledru. Že na sajtu. Jdu na jedničku. To si děláš kozy, 81 minus. Byl vpravo. No tady tímto se žlutým svinákem. Já viděl to. Nice. Trochu, ale vidíš to, já tam vole čumím, pohnu se a on tam vyleze. No však ano. To je prostě tak strašně debilní náhoda, vždycky. Zmrdí. Chrti zmrdí. Nice. Nice. No. Jak to jde najednou, vole. Jdu do hevnu, jo? Ok. To tam je v tom mainu. Bachy tě nejde záda. Jdou oba dva, ty vole. Ok, ok, klidně to stáhni. Jdu main, jo? Bych ho mohl odříznout teďka. Jo. Asi tam furt je. Nice. Že na izbe, ha. Prošel jeden z ledru. Jo, zase to je on. Jeden z mainu, jeden z ledru si myslím. Nice. Nice. Good job. Umohřel? Debil. Main na ledru, jo? Do ledru. Ok. A nepikuj tam, půjdem zároveň, jo? Jo, jo. Tak já jsem ready. Pojď. Ok, jeden na tady, druhý na jedničce. Jedničce mrtvý. Pojď, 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 pojď po něm. Plití. Piča, kolik toho chceš ještě, vole. Je rozitovaný jak piča, kde mi dostal ty vole tak 20. Je furt na konektu, to nedá. Dobře, kámo. Kolik jsem mu dal, ty jo? Kotel, já už jsem ho jenom... Asi jednou kulkou jsem ho sem dal. Hej, 69 v 6 zásadě. Krivčil? To samé. Ok, ok, tak běž ledr. Si pohlídáme ale long, aby nám nevyšel. Pičo. Long čistý. Přesně.
Co, ready? Hodím smog. A piče, já nemám, kurva, já jsem kokot. Nekoupil. Tak já pojďme. Zas úplně stejně tam jsou. Ne! Špatně. Mám ho tady u dvojky. U jedničky mám tady jednoho zmrda. Nice, nakonektuje. OK. Dobře. Whitechapel. Huhu. Good job. Oni jsou zapnutí. Kdo říkal? Oni. Jo, brečí. Zkus pomaličku, aby to nepušlo. Smog na mainu. To znamená, že bude na jedničce. Tady napravo bude určitě. Lídám levou stranu. Já lídám ti zahra, kamo, teď jsi daleko moc. To protáme za tím rožkem. A oni vůbec neví, že jsme tady, vole. Dobre, zkusme to přes konek, pojď přes konek, ne? Myslíš, že nemáme čas. Nice. Jeden. Smokum ti to. A ten druhý byl v tom rožku, jak jsem říkal. Nice. Došel si pro ní, kam? Došel si pro ní. Je blbý. Jseš... Máš na drop? Jo, jseš. Ochu, on tam dupe jak piča, ochu, a myslím si, že mám hacky, to se spalej, jako kot. Ne! Mě pušnou, vole, šurin. Kurva, na jedničce, ale je na close. U, ne, u těch mod vlaků je, už u těch vlaků. Nalevo, nalevo, tam ti bude. Ne, škoda, nevadí. 65 jsem nevadí, nevadí. Jeden jde na close, na close, napravo. Takovou jedničku, minus 60. Vzadu, na jedničce. Možná tě bude obcházet z ledu. Kus proběhnout ledu, nebo ne, nahoře, to je zmrt, to je zmrt. Toho nečekal. Ne, taky ne, jo. Minus 52. Nem Ford nebo Eko? Ford, to již nemůže mít, ty vole. Okay. Zkusme zase dozadu ty Ivy, máme jako řechtačky, tak to chce na close. Řechtačky. Tak už, už volkuji. Lež na mainu. To šlo tady hnedka u jeho hlavy, ach jo. Abych šel jinam, teď tě bude čekat, kámo. O, oh, dobře. Fuh! To control spray. Na drop nemáš, co? Já ti hodím toto. Dík. pojďme zadem, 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 zadem. Kurva, to byly tvoje kroky, já jsem si myslel, že mi vybíhá blbec.
jsem posral, to jsem posral. Utíkej, utíkej, utíkej. Mám půjde přes main spíš. Te pičo zvolám. Nice. Fuh. Jsem myslel, že mi teda půjde. Co byly za ranky? Pojď dát kompít. Tak jo. Master Guardian. Tak, když teda chceš, abych šel za sebou kompít. To zapni. Co trénoval si nějaké ty smůlky? To nám včera večer vyšlo. Jo, my jsme hrali Dust. No. Já vůbec nevím, kámo. Už jsme bylo žrali v prase. Šlo mi to aspoň? Ne, ale mi to šlo. Co jsi včera tak sundal? Co? To jsi fakt včera tak sundal? Ne, že jsme hráli toho tolik, už to nepamatuju. A víš, že jsem hrála a já? Jo, to vím, to jsem si nahrával. Však tam dala takový klač, ty jo? Oh my god, že? Zabila jsem vás. Ne, počkej, za ten dal jsem vlastně dostal toho Golda 3. Takže mi to muselo jít. Akorát už jsme dělali pičovi s Davem. A pamatuješ si ty cheatery? To na tom prvním, jak jsme hrali s Davem a s Ordem. Tak jsem smál. Na tom Infernu? Ne, na tom... na Nuku. Pičo, oni si na mě vzali negeva, kurva. Status. Status quo. A jak jsme hrali s těma Čechama? Víš? Mhm. Tak to bylo na tom Infernu. Já to bylo na tom Infernu. Takže 17 letí. Kokotí 17 letí. Tě tam balili. No to spíš ne, ale vždycky. Půjde za tebou! Co běže? Kokotí. Zlé je balanci. Co, Luke, jaký jsou? Dají se? Nedají se. Smoke.
Hello team. Hello, hello. Hello beautiful people. I go beat him. Dobře, tak se snad nebavte vy čuráci. Proč ten je avk? Oranžový je avk. Oran, check mid. He's FK. No. Dobře. Tam on, klikej ho, klikej ho. Nice, come on. Ne, teda moc nepovedlo. Come on, bí. Eso, vole. Pojď. Ne. Ten HP. Kámo, dal jsem 82. Kámo, zmal mi eso. Pěkné jedničky padaly, že? Yes. Mám ty vole, nice. Jsem si vždycky přál takhle vypínat. Jo, paráda. To bylo pěkné, to bylo pěkné. Teď půjdu... Pak vždycky dostali, ne? Aby jsme dali mě? Hej, ten jeden byl tak křivý, že jsem měl štěstí, že jsem ho upikal. Jsem si stihl ještě přebít, ty vole. Asi to bude long, kámo. Hej, hej. To je, uklidni se zase, vole. Mi zas vole 40 kg, ne? Short. Co je, kámo? Jsi magor, vole. Druhé kolo, já mám 7 kg. Někde na longu. Jo. Nice. Good job. Easy peasy, lemon squeezy. Just queen squeezy. Teď si myslím, že půjdu zase Bčko, takže půjdu Bčko. Možné to je. To jdeš rushnout? Jo, někdo tady není. Ok, ok. Talent clear. A jdu přes tý spawn. What? Flashbang. Where long? Jsem na sajtu. Jsem na sajtu, jo? Okay. Kdyby mi to někdo řekl, vole, že jsem na sajtě do píče. Yes, aspoň jeden uhoří. Yes. Asi ti trčala zbraň, kamarád. Asi jo, no. Sorry. OK, kamarád. No problem, we can do. Let's go shot. A pak si vezmu to AVO na longu. Short. Short, ten HP. Dva jsou na shorty. Už jsem na sajtu, kámo. Skary vylezl. Dík. Ještě jeden. Ne, dva ještě jsou, kurva, naživu.
Jeden si tam s ním pere. Dobře, a nalevo spadí. A defuj, defuj, defuj. Ne, čop, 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 čop. Maybe try Econo. Our mission is simple. Take them out. Throwing smoke. Shot. Incendiary. Avo na double door. Nice. Not nice. Going lower tunnel. Going to B. They're rotating. One still shot. Kurva. Upper tunnel. On oslepil svojeho, ten kokot. Jo. Ale jen se plet! Tyba nemám... Kurva nemám na... OK, vezmem auga a jdeme dosypat. I'll go A now, some other place can be, please. I'm going A. OK, go B. Good shot, yeah. It's gonna be. Hit. Co mám za střípky lívalo už? Middle. Still AVP. To. Window, maybe window. 20 HP. Nice, nice job, nice job. Can you drop me orange, please? Pamas, can you drop me Pamas? Thanks, bro. No, they will try long or here. Shit, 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 push in, push in. Deploying flashbang. Short. Kurva! One more bit long. Never mind, dude. I can watch both sides at set. Shut up. Bomb has been planted. Yeah, I have a video. Throwing flashbang. Laying down smoke. Flashbang. Probably shot. Shot. One more. B.
kupuje skautku, když s tím neumí hrát do piču. Zase dva. Ta byla pěkná, ještě jednou, to kdy si. Nic, jedu jako a šetřím na Avo, pak jim ukážu, jak se kurva Avo je. Ale hrajte něco. One more long. Kámo, jak to věděl? Fucking timing, vole. Do piče! To nevadí, pojďme si zaávovat trošičku. Jsem nechtěl, kurva. Pičo, kurvené lamky, jo, to vole. Nice. LT, LT sound. Deploying flashbang. Vidím na short, ale. Já dělám hodně katy. Long. Mid door. Luke, Luke, máš tam jednoho, vole. Stáhni se. Long, long. Okay. Ty říkal long, vole. Já vím, ale já jsem říkal na midory, že je. Tano. Pičaj. Zkus si nás rozebíraj, ty. Hejže, to taky nechápu. Step za blue. B
Many steps of lore. Yeah. Four people tablers. Ty vole, jsem udal jenom za tři, jakože full spray ty vole úplně z metru. Trapák z auta lamal, vole. Proč to dělá, vole? Nevezmeme P90, nepušnem to? Tak ne. Tak ne! Šel tu další. Hello, catch shot. To middle. Kama? Vůbec nevím, někde na midu, volá si top mid. Ale vůbec netuším. Na to přišlo jako. Klon. Nice, škoda. Bro, Short. Be careful, short. Jste všetci zdechli, kurva. Sorry, help. Yellow, just go be okay, you can do it. I go mid. Yeah. I try kill him. Tak hraně na smrti, bo. Chci hrát za autolamkou. Nice. Free middle. One high mid purple.
Kde? Furt na midu? What? Minus 8, pičo. Reporting. Yes. Stay A. Я люблю все цифры. Don't peek. Play time. No time for him, he needs to come in. Coming to you, green left. Nice job. Kam čuměl, bože. Can drop me green? Someone drop me again, eh? Never mind, drop. Thank you. This is our day. Smoke! Flashback. Kurva! Hej, toto není možné prostě. He is falling or doing something. It's me by the way. Window. Throwing flashbang. Sorry, guys. No, we have to win the... Okay, go. Go B. We can go both sides. Just buy smoke and one at least buy. Are we going B? Yeah, go B. Let's go, my brothers. Don't stop, please. Yes. Blood, just west tank. Window. Nice. I would. Tunnel. Two tunnel. Window. Nine film with this kid. Pičo, takovou jedničku mi dal. Ty was so low, my god. Všechny hvězdičky jdou ke mně, kuci, zatím. Jo, no, ty vole. Ok, we can rush short. Buy SMG, please. Říkal short, jo? Tak ten short. Oni šli bez takže CB. Jo. Ok, three shot. They're all rushing. That's it. My fuck. My lord. Blue, steady, just kill them, steady. Slowly. Nice. No, konečně.
Zkusím si otevřít Bčko. Ok, 2B. 2B, 1 middle, 2A. Dostal. He's almost dead. Rotate to A. They are high mid. Middle. Nice. I serve mid. Wait, let me check. Clear for. Za dvě kola mám víc skillu než za celé první polovinu. Kolik jde to Bčko? 2B, co je tam? One B? Pushing. Two pushing. Nice green, nice. Běž Bčko. One city. To si děláš? Come be, I saw her, come. Uchu, do piče. Oni už si koupili autolamy. He's literally bought the kicker. Yeah, it's really low. It's like 25 maybe. Okay. City. Nice job. Safe, out of near me. Is there? Yeah, take it. Yeah. I'm gonna show them what skill can power it. Let's go! Watch out here, I'll try to cook it. 2B. Nice one. Nice. Bomb. I have to go. Pushing down. Piča, beru seru na to AWO teď. Co? Ty spawn. Udělal největší pičovinu, ale že tam zůstal s tou bombou na tom midlu. Oni to nehlídali tu bombu. Kama tě zabil, ty oni hantí kili strašně. A i protože on rašnul normál mid, vole, já jsem sbíral bombu a on už byl na té spawnu. Bullshit. Jo, it's like edge attack. Three hits. That's Kaker. Byl 3 hity, wow. Somebody drop me, please. Let's go. Try to pick it. 1B.
shooting B. Go, what's that? Just get. Smoke. Push with him, fast. On side, on side. Nice, last. Okay, 7 gig. Kill him, let's go kill him. Awesome. Service Giga, run blue, run. Oh, you can. Počkej si na mě, Luke, máš bombu. Počkej si, oni to možná teďka budou pushovat. Takže lídej spodní a zpovídám to tam. I saw one B on there when I reached me. Throwing a flashbang. I'm throwing smoke. Grab. Chceš to jít? Nechoď to skrz smoke, vole. To je pičově. Short. Tak. Push, tam hoří. Window, kde dveře? Two cities. One more window. Pičo! To nebylo dobré, přestaň. Nice, můžeme zkusit jej long? Je go long. I will try to pick B again. Let us go. Flash one. Two B. No, ty musíš vole flashnout, až to budeš vyrašovat, ne? Awesome, pretty clear. But still, push me, hey. Lidám záda. I saving deck. Never mind, good. Good. Yes. Nice, good job. Well, just started the Gigan, so I'm using this. Fire mid lower. Yeah. Spam mid. They shall regret this day. Oh, hit me! You attacked. How? It's called, I'm low, so I can't pick. Purple, you can, it's maybe not. Decoy! Luke, kde seš? Jdu za tebou. V Lavru. V Lavru? Pojď nahoru. Půjdu s tebou nahoru, zkusíme to Ačka, nebo Bčka. Jak jsem našel tu už? Awesome! Go ahead, go! Come here, come here, fuck!
To je čurák, vole. Be clear, guys, be clear, be clear. Go ahead. Na piču info. Wow, so many tags. Plenty. Oh, bot je, bot. I am planting the bomb. Myslím, že na city to je. Guys, ace, guys. Can you drop the AVP? Awesome. Devět, má kod. Ty chceš hodně tu čtvrku, že? I'm so rich. That's a... Ty oni mi nezabrali snad ani hit, ty. Take, man, don't buy anything. Kámo, krásné ESO. Ty jsi měl ESO? Jo. I think to be... Yeah, two B. Flashback. Ah, mám bombu. Mhm. Op in the garden, B. Okay. One side. Damn. Come green, come back. I would say that's it. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. In lower. Mi střílel skrz ty dveře, viděl jsi to? Maybe saving. Damn it! He was hiding on the... Oh my god. Ty šetři na drop. No, ty. But let's take a bomb. Someone wants? Never. I try open B. Left side. Že zaříš ty píču, co? One short, one short. Boost. One short. Kom boost. Go boost. Let's rotate to A. Garni je mrtvý, jsou na bečku, jsou mrtvý. Go from T. Kobe. Door. City. City. Ježiši, já jsem tak levej. Kolik mám? 40 kilů, kámo, zas. Jo, měl zas tu, vole, rychlost sračku. Jo. Tak to pak jo, vole. Čurák jeden. Teď mě budou mít... Ochu, 10 hvězd, jsi piča, vole. Jo, 10 hvězd? Ty pičo. 40 kilů, kámo. Kámo, jdeš do hoď. Už zase. Subí.
Crash one guy B. Oper, oper. Kamo, vem tu bombu a pojď. One more B. Pojď sem pod do tunnelu, kam jdeš? Awesome, push. Tak co, kam mám jít, vole? Do Ačka nebo B? Nice one. Bčko plenty. Inside! I was freaking dead! Defuse it! Pič! Žebrák, vole. To by byl poser, vole. To by byl hrozný poser. Last home. We can go A. Yeah, let's push. I'll try to pick B. Flashnu ti to, pojď, hop! Máš to. 1 B. Dobře, Luke. 1 CT. One box. One city. One box. Long. Short. Orange coming fast. Nice guys, nice. Thank you. Finally we won the game. With Gregor. Proč nemám S-Rimmer, kurva? Série 3 zabití 4. OK. Tak dobré, tenhle zápas jsem si nahrál a dám si ho celý na YouTube. Ne. To bylo hodně povrný. Kámo, AKčko. Jsem takhle rozmrdal AKčko. Gol do čtverku. Co tam byl Guardian? Tam byl Guardian, no. Kecáš.